startovním výstřelem zdravíme příznivce a vyznavače běhu u krátkého sestřihu z 5. ročníku Lipno Ice Marathon. Závodu, který je poprávu zařazen mezi 40 nejnáročnějších a nejextrémnějších sportovních podniků v Čechách. Před samotným startem jsme u závodníků zjišťovali, s jakou náladou do závodu vstupují a co si od letošního Lipno Ice Marathonu slibují. Doběhnout, užít si to a být ráda, že jsem tu byla. Byl to dárek narozeninám. Teď už víme, že nepoběžíme celou dobu po ledu, ale nějaké ledové úseky tam budou. Myslím, že to bude moc pěkná trasa. Uvidíme, jestli to bude v pohodě nebo ne. Trošku hlouběji zajít do sebe, trošku se poznat a zvládnout něco, co úplně všichni prostě nezvládnou. Ještě jsem na Lipně nezávodila, takže nevím, co od toho čekat, ale myslím, že to bude velmi těžké a tak netuším, zda zvládnu celý závod. Poprvé zkusím výzva. Běžíme a tak za hodinu a půl uvidíme, jak jsme na tom. Běžci již polikají první kilometry, kochají se šumovskými panorámaty nebo se na sebe jen v duchu zlobí, do čeho se to vlastně pustili. Pojďme si tedy závod představit trochu podrobněji. Není snad povolanější osoba než ředitelka závodu Lipno Ice Marathon Adéla Černá. Lipno Ice Marathon 2020, jeho 5. ročník, který je zase jiný než všechny 4 předchozí. Protože letošní trať vede v kombinaci, respektive vede sice po souši, ale máme spoustu ledových ploten, takže i led máme na trati, tak jak jsme vždycky slibovali. Tak já si myslím, že náš Lipno Ice Marathon není úplně klasický maraton. Je to závod těžký a je hlavně určen těm, kteří mají rádi přírodu, výzvu především, protože ani jeden ročník nebyl stejný. Někdy máme velmi nízké teploty, máme mlhu, jinde máme asi sluníčko, máme bažiny, led, břečku. Zkrátka nikdy se ten závodník nedokáže připravit přesně na ten náš závod a v tom je to právě zajímavé. Značení letošní trati byl opravdu oříšek, protože ještě před týdnem jsme měli led, takže jsme počítali s klasickou ledovou trasou. Nicméně pak přišel silný vítr a oteplení, takže celý led takřka zmizel ze dne na den opravdu přes noc. Takže jsme museli trať znovu přeznačit a tím, že došlo k velkému tání právě vlivem vysokých teplot, tak nám ta původní trať zmizela pod vodou. Takže jsme ještě jednou museli přeznačit a těsně před startem jsme pátek ještě večer doznačovali trasu úplně novou, to znamená, že ten 5. ročník pro nás z hlediska trasování byl ten úplně nejnáročnější, nejtěžší a myslím si, že i pro závodníky je ten 5. ročník, co se týče hledání trasy, dost těžký. Tradiční už samozřejmě je maraton, že od toho se nám taky ten závod jmenuje. Rozdělujeme kategorie muži, ženy, mladší, starší. Pak máme pro ty, kteří si úplně netroufají na tu nejdelší trasu, máme připraven půlmaraton, opět muži, ženy, mladší, starší. A pak máme samozřejmě k dispozici i tratě, které jsou pro ty úplně nejmenší a nejmladší závodníky, a to je Offspring a Young Guns. Přičemž Young Guns je pro závodníky 14 až 18 let, ti už běží sami a Offspring, to je taková naše perlička, ten je vlastně od 0 do 14 let, s tím, že ale závodníci, ti malí závodníci se musí pohybovat na trase s nějakým dospělým doprovodem. To znamená ideální závod třeba pro maminky z kočárky. We'll be right back.
Paráda. Necítila jsem se líp už na loudovu. Vývar, Jonťa. Freestyle to je taková naše hračička, protože ve freestylu mohou závodit, pokud máme led a sníh, tak mě mohou závodit všichni, kteří mají rádi běžky, kite, případně mohou závodit i na ledové jachtě. Prakticky mohou využít na tom ledě cokoliv, brusle, kolo. No a pokud ten závod se koná na břehu, tak je to potom velký oříšek právě pro cyklisty, protože ti, kteří mají rádi terén a opravdové výzvy v bahně a v rašelině, tak si na tom kole užijí opravdový adrenalin. Nic krásnějšího jsem v životě nezažil. Jestli to přežiju, budu o tom vyprávět. Je tady velká skupina německých závodníků, máme tady hodně Rakušanů, přijeli nám dokonce i Britové, Francouzi, Slováci, je jich tady zkrátka docela dost z ciziny. Ano, i na tak extrémním podniku se potkávají borci napříč výkonnostním, ale i věkovým spektrem. Lze narazit na hobíky i profíky, dorostence i pokročilé běžce, tenké i tlustší. Letošního ročníku se zúčastnili olympijský vítěz v moderním pětiboji David Svoboda. Borec, který má přespolní běh jako jednu ze svých pěti disciplín. Jaký byl závod očima zkušeného sportovního matadora? Jak si poradil s náročnou a tak trochu nevyzpytatelnou trasou Lipnoise maratonu? A co ho na tak extrémní podnik přitáhlo? No, maraton byl krásný, v krásném prostředí, vyšlo nám dokonale počasí, takže krásný výlet, téměř celodenní, ale bylo to opravdu hezký. Tak kdyby takovýhle počasí bylo na každém běhu, tak to bude super. No je pravda, že náročnost trati mě teda překvapila, že tam opravdu byl, jak říkáte, led, bahno, hluboký bahno, občas i voda. Některé docela náročné výběhy v lese přes kořeny mechem, takže to bylo trošku náročnější běhání, než jsem zvyklý, tak to mě překvapilo, ale to byla taková výzva, no, docela. Tak já jsem se přihlásil na půlmaraton, už mám teda za sebou jeden maraton ve svým ranu. No akorát, že jsem se přidal ke skupince kluků, který běželi celý, a pak jsme tam v půlce nějak bloudili, tak jsem se přidal k ním a běžel jsem radši celý. No. Tak proto. Tak jsem se rozhodl vlastně v půlce trati, že se to natáhnu. Mě osobně jsem přitáhla příroda, protože já mám strašně rád přírodu a běhání v přírodě je úplně pro mě srdeční záležitost, takže takový ty městský maratonský běhy jsou taky hezký, ale moc mě to neláká, zatímco tady ta příroda kolem Lipna, to je něco úžasného. Takže právě proto jsem tady byl a užil jsem si to a zvu jsem všechny ostatní běžce, sportovce, kteří taky mají rádi přírodu, tak jako já. Jeden překrásný a tak trochu náročnější úsek závodu nás přenesl do druhé poloviny dne i samotné reportáže. Je tedy na čase vyspovídat ty nejlepší z královské maratonské distance. Jak si pátý, tedy půlkulatý ročník Lipnoise maratonu užili? Co je na trase překvapilo? A jak se dá na tak extrémní závod připravit? Já bydlím v Praze, takže mě se na takovéhle věci trénuje docela blbě, navíc do poslední chvíle nebylo vůbec jasný, po čem se to poběží, takže já jsem ještě včera večer třeba řešila boty. Takže trénovat, no, jako ideálně někde v lesích, v polích, ve vodách, no. Jako v Praze na dlažbě to natrénujete. Protože jsem vlastně vytvářel tu trať, protože jsme vůbec nevěděli, kam běžíme, jak jsme zabloudili. Takže v tom to bylo asi nejtěžší, že člověk se musel soustředit na to, kudy běží. A potom to bylo
vlastně trošičku jako zmár, ale pak jsme se chytli a budu vzpomínat na to, že jsem se brodil tím ledem a ve studené vodě, což bylo zážitek. A kolikrát jsme tam i spadli do bláta, takže bomba. Jako není to úplně jako závod, kde by člověk makal a závodil, jo, pro mě, než když si vezme placatej maraton, prostě tak je to led, voda, bahno, tak je to spíš takový jako hraní si, tak. Protože je to zase něco jiného, než prostě běhat po placatej silnici a myslet si, že to umím, protože tady zjistí, že to neumí teda. To je úplně jiný závod než všechny ostatní, to se nedá s ničím srovnat, je to krásný, je to jiný, stojí to za to. Dá se na to krásně připravit, je potřeba jezdit v hlubokém sněhu, v hlubokém bahně, občas je nějaká rašelina, písek, kameny, potřeba všechno. Ten závod začíná až na tom 30. kilometru a jak říkám, no prostě je to závod, který asi nemá obdoby. Tím, jak se běželo teď ve svý podstatě na ledě a ve studené vodě, tak to bylo, tím to bylo zajímavý. Výsledky ve všech hlavních kategoriích se z letošní Lipno Ice Marathon rozloučíme. My se budeme opět těšit, ať už na obratovkách Sport 5 nebo na Přezrok, na startovním roštu. Mějte se pěkně a naschledanou.